Ky. Ticho? Počkat. Ej, počkat. Takhle to bylo. Čekaj, držu mu. Ticho, to bylo takhle prý. Hej, ty vole. Ticho. Ty vole, pláchnout, ty vole, to. Ky. Mně prostě to Ky něco připomíná, nevím co. Prostě. Po tebe. Ne, to bylo takhle. Prý, po tobě chrstnul Surgenův shake. A Surgen takovou. Ky. To ten film. Jak prej. Odkud jste? G. Prej G. K. Ga. G. Ano, Surgen. Ky. Ky prostě. On to řekl a za 2 sekundy byl strašně byli sticha a najednou začíní výtlem. Já jsem začal tam smát spíš tobě, vole, jsem začal smát až potom. Začal smát vše. Protože já jsem nic neslyšel, vy jste to pak, jak jste mi to řekli, ty vole, to bylo. Fakt? Ky. Hej, napojte se na můj koment. Jo, ky. Výtlemu jsme se mě pustit ty kočky, vole. Je to funny kec, to bych se posral, hej. Já jsem úplně nemohl, ty vole, jsme se na to dívali. No, prostě, vole. Já bych mezi to hrál už Magicy, jo. Surgen není v týmu. A to je jedno, no. Jen co budeme přidávat. Hej, ono to nějak laglo, ne, jenom se ozvalo Ky.